Hrozný. Bral jsem, že to bude sranda, protože běhám rád všechno možný. Ale tohle byl hrozný humus. Schody, bláto, kostičky, dlaždičky, fakt nepříjemný. Je to právě neobvyklý. Já jsem rád, že to bylo zase něco jiného, protože každý závod je buď, jak říkáš, na 5 na 10 kilometrů. Tady to bylo specifický v tom, že to je na 40 minut plus to jedno kolečko. Bylo to hezký, fakt to bylo moc krásný. Tak schody zrovna mě nevadily osobně. Já mám rád takovéhle výzvy. Spíš jsem měl problém dole, jak bylo to bláto, že těsně před závodem začalo pršet. Tak to víc ještě zmoklo a bylo to takový těžší tam, plouzalo to tam. Jakub Almagamr a Martin Kočešovej.